Ahoj, já se jmenuji Tomáš, jsem učitel a nedávno jsem viděl rozhovor s Jirkou Králem na DVTVčku, kde jedna z myšlenek byla, natáčejte hlavně to, co vás baví. Tak jsem si to dal, uložil do hlavy a říkal jsem si, co mě baví. Teďkom nově mě baví 360ková kamera, kterou jsem si pořídil. Insta One X2, myslím, že to jmenuje. Potom mě baví tady okolí Plchůvek, kam jsem se před 5 lety přestěhoval z Ostravy. A zajímá mě taky téma hodnocení. Nejvíce teda budu věnovat tomu tématu hodnocení dneska, ale chci to zkusit natočit právě na tu 360 kameru, abych zjistil, jaký to má zvuk, to je potom nějak swipovat nebo posouvat myší, podívat se tady kolem dokola, to můžete vyzkoušet. A jsem v Plchůvkách, protože mě to tady prostě baví a líbí se mi to tady. No ale jdu k tomu hodnocení. Chci vám říct svůj názor na hodnocení, na to, proč jsem přešel z hodnocení známkou na slovní hodnocení. A byl to jeden hlavní důvod, když jsem začal učit v první třídě, asi před 8 lety si myslím, tak jsem si všiml, nebo viděl jsem, že ty děti, které tam přichází do té první třídy na začátku roku, v září jsou opravdu jako vnitřně motivované. 99% dětí je vnitřně motivováno, že si chce opravdu něco naučit, číst, psát, počítat a fakt chtějí. To je ta výhoda na tom prvním stupni, v té první třídě začátku, že ty děti opravdu ještě asi to přirozené pro ně, že se chtějí učit něco nového a ta písmenka, čísla, všechno to kolem toho dokola je fakt jako asi pro ně jako zajímavé a je to výzva pro ně. No a najednou co uděláme? Jako v dobré víře, my jako učitelé, častokrát v dobré víře. Ty jsi to napsal pěkně, tady přičetl jsi něco a tak dále. Máš za to jedničku, nebo hvězdičku, nebo nějakou pěkného smajlíka, nebo pěkné razítko a pochvala najednou. Co udělá? Dítě je rádo, je dobré, že to umí. A udělá to podle mě to, že z té vnitřní motivace, kterou to dítě má nebo mělo, přišlo s tím do té školy, se tím stane jenom vnitřním, z té vnitřní motivace, kterou měl, se najednou stane ta vnější. Dělám to pro tu známku, pro to razítko a to podle mě není úplně dobře. Proč ničíme tu vnitřní motivaci? Místo, aby dítě přišlo domů a řekl, ale podívej, tati, už umím, no mami, to je jedno, už umím Ačko napsat, tady jsem vypočetl tyhle ty příklady, to už mi jde, jsem na to pyšný, pyšná. Ať přijde a řekne, hele, mám další jedničku, mám další razítko pěkné. To horší, když budou dostávat spíš ty špatné známky, že jo? A špatná razítka, to už bude pro ně asi demotivující úplně. Takže si myslím, že my těma známkama od té první třídy trošku nebo úplně ničíme tu vnitřní motivaci toho dítěte a převádíme ji zbytečně, úplně zbytečně na tu vnější. A já se právě snažím co nejdéle udržet ty děti tu vnitřní motivaci a proto se hodnotí děti hlavně sami. Tak se dokonce snažím dělat, jako spíš nedělat hodnocení vůbec, jako já jako učitel, je to velmi těžké. A to bude možná na další video, jestli se mi to zalíbí natáčet, chodit si takhle po Plchůvkách, tak bych se mohl zaměřit právě na to nehodnocení, jak to dělám, jak se to snažím dělat a jak to úplně ne vždy jde. Čau.